začneme. Jmenuji se Jiří Kura, přijel jsem z Moravy. Co budete robiť? Budu zpívat, bude to písnička od českého Elvise Karla Zicha, Paráda. Rendej všechny desky s Elvisem, pojďme, paráda. No pojďte, pojďte. Lásanický, to já někdy jsem a všetci, paráda. Paráda. Nevadí, že deska má rýmu, už se těším na každou z nich. Refrén, tím víc písnička. Tady to byl takový dokument, to se jmenovalo Historie Šutky, což byla taková vesnice někde v Makedonii a tam byl taky zpěvák, který zpíval v utečeneckém táboře a říkal, že je to strašná výhoda, že ty lidi už nemají kam utéct. Já jsem z vašeho výkonu nadšená nebyla. Možná je to tím, že jak jsem tady dlouho čekal, nebo... Ano, ten suchý vzduch, to víme. U mě to nie. Za mě ano. Ne, asi těžně. Děkujeme, dovidenia. A ten dokument existuje, já jsem si to nevymýšlel. Ale já ti verím, zase já ti verím. To bylo krásně, metaforicky na něho úplně presle.